Nazdar lidi, mé jméno je Dominik LP a já vás vítám u mého prvního videa. Dneska je tady se mnou Markosa. Čau. A je to na asi taky seru, kurňa. Něco z něčeho tam je uprčit, tak to oprav, kurňa, to tady úplně ničím, no já jsem kamošový server a my jsme admino, já jsem tady taky, tady to jsem já, tady ten, taky udělaný. Tohle jsem já. Tohle je náš kamarád Markosa, kurňa, si to dáme zpátky. Tady je Patach LP, tady jsme teďka s ním natáčeli, že? Jo. Řekni, co jsme natáčeli. Counter-Strike. Tohle je kombi.cz. Tady máme Hexika a tady máme Mastera Klikaxe. A já bych chtěl udělat warp doly. Dneska. Že? Nový. Nový warp doly. A bychom měli taky hezčí. Pojď se mi to puká. Bum, bum. A co děláš? Opravuju to po tobě. Ano, samozřejmě noc. Ty jsi dal noc? Ne. Ne. Naštěstí, samozřejmě my naše extra silné věci, že? Aha. Takže, Ukaž jim. takže tady mám diamantovou sekeru, který má obran na enchantus prostě 1000 levelů. Tady dělám tady krumpáč. Takže pobrtaně a tak meč. A tak to mám stejný u brňka. A on to má stejný jako Marcos, myslím, že. Ne? Dáš si enchant all? Co ukážu, jak jsem udělal warp, ten warp přírodu, jak jsme ji udělali. Jsem řekl tady warp příroda. Je ta sexuální možnost, že? Tak já mám gimot 1, dej warp příroda a půjdeme někam, kde není úplně a uděláme ty warp doly. Že? Jo. Ale počkej, já se teďka dívám na Facebook ještě. Šmar, ty blbec. Tam jsem byl, to už tam nikdo není. Dělej. Já žu. Dělej. Vidíte, Pebarony to dělá Tak Marcos. jsem. Tak jdem, takže tohle Kam půjdem? My to samozřejmě budeme dneska dělat, samozřejmě tohle bude dnešním plánem Minecraftu, že? Já si načtu ID list Minecraft, abychom věděli IDčka všech bloků. Samozřejmě já budu muset... Umíš používat tu dřevěnou sekeru? Myslíš desku? Ne, takovou tu dřevěnou sekeru, když dáš lomeno set blok. Ne, ty? Ne, já to umím. Tak to uděláš ty. A já ti budu já tam budu... Uděláme to prostě. A co tam bude? Bude tam dřevo, dia? To se ještě uvidí. Hlavně to někde konečně musíme Proč postavit. tady hoří? Proč hoří kurňa les? Nevím. Ty jsi to rozbil. Uděláme ho tady, protože tady jsme počkej, tak já vezmu... Hej, co to tady je za obří arénu? Co? Tady je tohle. Vidíš to? Co to je? Jo, konzole nám to saveoval, ty krávo, kde je to zničí, počkej, jede. Co to je? Tady by mohlo být spadnout. No nic. Jdem to prčíst odsud, protože tady to je hnusný. Z tohle bychom mohli udělat doly, ne? Počkej. Nevím. Ne, neuděláme. Já už mám představu, jak ty doly budou vypadat. Uděláme to v téhletý zátoce, ne? Uděláme to úplně obří, samozřejmě. Ale tady je hnedka třeba. A v pohodě, to nevadí. Ne, neva. No, proto, já jsem si říkal. Takže umíš to? No, Tady jako dřevěnou sekérku, je to tady trošku... No. Jdu zabít tý oktopusové. Počkej, já se dám na fly. Já jsem se ho vypl, aha, kamemode. Samozřejmě mám nesmrtelnost, ale nic nevidím přes ty debilní. Ve vodě nic nevidím, vidíte? Čkat. Já jsem úplně naspeedovaný, protože se fly jenom. Co je? Počkej, já si vezmu lopatu. Lopatka, jasný. A teď vám ukážu, jak to udělám.
Tak napíšu enchant a tak už máme. Píše enchant a musíš držet tu věc, kterou chceš enchantovat, že? Jo. Co to kurva děláš? A jo, bedrocky. Jakože víš co, už máš tu představu, jak to bude vypadat, prostě já tady udělám slow z bedrocku a ještě já tady nebude. jdu trošku game, kurva. To by takhle mohlo být, ne? Je to jedno, vidíte jak chceš. Tak. Je to jenom jdu trošku uklidit. Já strašně kopu rychle. Jak to mám nasvídovaný, že? Aha. Takže trošku něco z toho zničím, tady si to opravím. Tady trošku udělám. Já zkusím, jestli zničím bedrock. Dívej na to. Ne, to nezničíš. To nezničíš. Ale tady s tím je krupačem, asi. Jestli tady dám, no, já se Seče, že ne. Bedrock je prostě nezničitelný, prostě je to tak. Tak, náš stromečky, krásně, já tady jdu vytěšat něco, prosím tě, tady to sníh jdu, ty krása, spíš ten sníh nevytěžím, ale vytěžím spíš. Teda, takhle. Udělám to nějak až v pocať. Meče to a teď jdete. Já to mám vyrobenou. Máme dobrou sekirku, že... Kurňa, tady to je až. To také úplně zničíte. A tada. Že když zničíme ten úplně dolech stromu, tak spadne celý strom, když máš vylepšený ten. Jo. Mám hlad zase. Vy na to, jak je to úplně obří. Tak to bude hodně věcí, ne zase. Jo. Strašně moc. A sakra. Tak, dobrý. No. Mám jídlo, víš, musím ty vole, ty. Dobrý, game mode, kurva. Prší. Dej, normálně, jak prší. Prší na to, dík. Dobrý, kurva, veda. Já jsem teď mohl umřít, ale já bych úplně nervy byl. Prostě tady taky krásně, já dám si fly, protože fly je nejlepší, že? Kurňa, ty to děláš... Jo, ty to děláš takhle vlastně, to na co napíšeš a na co ti to hned samo udělá, že? Jo. Přesně. Jo, to jsem viděl, no. To je úplně strašně moc lehký. To napíšeš prostě lomeno set a ID bloku. Au. Víš, kolik jsem na tohleto všechno spotřeboval bedrocku? No. Špatně. 10 826. Kamo, než bys tohle postavil, tak aloe vera. Hej, počkej, než tady na zem udělat trošku pořádek a tady nejí voda. Už to dělám. Tak. Děkuji. Tak prosím tě, ale my to budeme dělat na půlky. Takže udělej na půlky, prosím tě. Hlavně a to vyjde na dřevo. Já si to odpočítám, kolik je tady bloků, takže... Pane matikáři, když jsi ve výběrovce, já nevýběrovce, než se učit také tak hodná, že? No, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Já se dívám. 14, A jo, asi set. Napiš lomeno die. Tvrdý i. Proč tvrdý je, jaký? Kolik? Ještě, no, ty nechám. 48, 49, 50, 51, 50. Ne. No, takže abych to rozvolal. Ježiš, já to udělám za tebe, pane bože. Takže je to 62, takže 62 děleno... A jo, musíme vlastně tu dřevěnou sekeru, já jsem na to zapomněl úplně. Takže 61 děleno, já bych to rozdělal na 6, takže 10
zbytek 2, takže poslední 2 tam bude bedrock normální, takže normálně na 10, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, takže tady to takhle bude a já si to někde tady takhle odpočítám. Počítejte, pane matikáři. Takhle. Pane matikáři, prosím vás, nesničte to. My máme rádi, že to tady taky děláte. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, výborně. Jenže já si to taky musím ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17. Ježišmarja. Dvakrát ty, ne? 23, 24, 25. Mara. Jak si dělal? Ty jsi to udělal? OK. A tady bude diamanty. Šbebec. Takže asi jo. Tak bude diamanty, takže si tak spočítáte. Tak já musím to sekle smařit, takže... Ne, takhle. Tak, já sekla jsem to, takže mi bude samý. Šmere, teď se tak opět... Tady, takže tady, takhle. A ne. Tady. Tady, takže... Set. Kdo přišel? Ježišmarja. Jo. Jo, to se mi spočítává. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Aha, tak půjdu nahoru. Aha. Takhle a tím to napíšu. Jo, výborně. Jsem taky chtěl, aha. Ok, je to raz, dva, tři, ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Více. To nemůžu. Tady budou diamanty, takže tady budeme, tak si spočítám. Tak nemusíme asi. Do tady a sem, takže já tady napíšu pachá se tady už doufám, že mi to vyjde prostě, takže jsem p. Diamond ne d or výborně, to je první půlka. Takže diamond. Ne, tak. Tak to bude trvat dlouho, protože mi to úplně nevadí. On se předpojil, já jsem... No. Jo, vidíte. Jak to tam naspídám? Počkej, jestli to je dobře změřené. Ne, není.
ještě mě zabije. Ne, já jsem to dělal špatně vlastně. Já jsem blbec, takže také a jdem. Už to máme, samozřejmě diamanty tady úplně upadaly, úplně zemáš, takže mi to prčíc a tady už to budeme. Takže sekera, takto až sem, počkej, já se rozpěrám ty diamanty, teď ty jsem tak, a je to set, bedrock, výborně, takže jsem to opravil. Zatíme diamanty, takže diamanty budou trošku tady. A jdeme to až sem, takže teď jdu do vrchu, protože to bude, vidíte, že těch diamantů je strašně moc právě, protože děláme tak velký. Diamant, jo, už to dělá a tím i dělá i na zem a to je uprčič, protože na zem jsem to chtěl. Takže teď to dáme sem, takže aha, takže trošku to navýšil. Jo, jasně, aha, no to bude jít úplně až také. Tak, takže jež, jo, tak to jsem udělal špatně, zase. Také zase dám, takhle. Diamond a teď zase or. Jo, teď už budeme muset to také pevně tím R, také nasměřit. A teď napíšu to set diamond or. Výborně. Co jsem právě chtěl. Myslím, jestli se mi to podařilo. Výborně. To nevadí, to jsem si byl taky, ale výborně, to jsem já chtěl. Já špatně, co by bylo. Já to si úplně vidíte, tu mluvila cigánskou. Také to jsem nastavit, také to nastavím. Ano, diamant. To bude trvat. No to uděláme příštím díle, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a uvidíme se u dalšího videa, takže čau.